Nabízíme byt 2+1 o celkové výměře 63 metrů čtverečních, včetně sklepní koje, která měří 4 metry čtvereční, prostorné šatny a 2 lodží o celkové výměře 7 metrů čtverečních. Byt najdete v Brně Žabovřeskách na ulici Kubánská 4 ve 2. patře. Byt má vyzděné jádro a nové rozvody elektřiny. Je ve skvělém stavu a připraven k okamžitému užívání. Byt se může pochlubit vynikající polohou. V těsné blízkosti je ulice Minská, nákupní centrum Perla a přitom stojí v klidné a slepé ulici plné zeleně. Okolí disponuje skvělou občanskou vybaveností. V blízkosti najdete školky, školy, dětská hřiště, Wilsonův les a Kraví horu, která je k procházkám naprosto ideální. Do samotného centra města jsou to necelé 3 kilometry. A třešínkou na dortu je výhled západním směrem do zahrad a na zalesněné kopce v dáli.